Za nejlepší kameru byli v No Stress Music Video Awards nominováni Ondřej Andrešič za klip k písni Toothbrush zpěvačky Anabel. Kameramanka Svena a Patrina za videoklip k písni Future Champ zpěváků Tripse a Bena Kristoval. Kameraman Antoine Papelanov za klip k písni Já tě mám. Kameraman Marek Chaloupka za klip Tak ahoj skupiny Trocha klidu. A Robin Stiebler za klip k písni Shuffle to the Traffic Sound zpěvačky Josefiny Dusk. No.